Co kdybys mi dal ten pytel, co? Tak to neudělám. Ale jo, dejle. No, pušku máš přehozenou přes rameno. To mě chceš zastřelit jako Odyse? Mít novou historku? Aha. To ne. Když to vezmeš fakt, si bez tak už teďka mrtvola. Tak mi dej zbraň. Ale hned. Myslíš, že zajistí bezpečí? Rick se snaží přimět Herschela, Dejle, drž pisk. Sklapni a dej mi ty zbraně. Mám tě zastřelit, je to fakt nutný. Jo. Fakt je to nutný. Ty sem zapadáš, Shane. Jak to myslíš? Do toho světa, co je teď. No já možná nemám dost sil na to, abych vydržel dlouho, ale to nevadí. Protože aspoň můžu říct, že až svět bude v prdeli, tak se tam s tím nenechám stáhnout. No tak jo.